To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte, u další topový dvouminutovky opět s tématem, který jsme zašili i na našem Instagramu. Tady je top 5 nejslavnějších českých komiksů. Jako jsou Kruánova dobrodružství s příhody malého boha a příchodem bohu v komiksovém cyklu časopisu ABC v 70. letech. Autor scénářů Vladislav Toman zasadil příběh na žlutou planetu s primitivními kmeny, které se snažili zotročit vesmírní otrokázy Hortidové. Místním proti nim pomáhá pozemský průzkumný robot Malý bůh a později i pozemští astronauti. Komiks měl být roku 2015 i zfilmován, ale peněz na to moc nebylo. Muriel a Anděla je podle odborníků dokonce nejlepší český komiks, o který se postarali Kája Saudek a Miloš Macourek. Hlavními postavami jsou lékařka Muriel a Anděla Ro, který za záchranou života lékařce ukáže jinou realitu. Díky tomu se v komiksu objevuje tvář obrovského dobra i zla, které spolu samozřejmě bojují. V 70. letech nemohl vyjít, protože se režimu moc nelíbil komiksový pohled na svět a proto byl publikovaný až v roce 1991. Pérák je temná městská legenda z dob protektorátu, která bojovala proti nacistickým okupantům. První český superhrdina byl v původním zpracování kominík, který měl na nohách péra z gaučů. Díky nim dokázal například přeskakovat ulice a později dokázal přeskočit třeba i celou Vltavu. Mezitím byla ale jeho postava využívána ideologicky, nebo naopak k povznešení národního ducha. Rychlé šípy jsou klasika z roku 1938, kdy příběhy pětice kluků začaly vycházet jako součást populárního časopisu Mladý hlasatel. Příběhy Jaroslava Foglara, které měly hlásat dobro a pozbuzovat k aktivitě, ale vychází dodnes v reedicích a dobře je znají nejen pamětníci, ale i současníci. Stejně jako hlavolam, který k jejich dobrodružství patřil, Ježek v kleci. I na čtyřlístku vyrostla nejedna generace. Podle průzkumu z minulých let je dokonce mezi dětmi komiksem nejoblíbenějším. Vynálezce Myšpulín, kuchařka Fifinka, Silák a jedlík Bobík a strašpitel Pindia jsou dětskými hrdiny už od roku 1969 a jejich dobrodružství, ve kterém se přenesou z Třeskoprsk do služeb krále, bylo v roce 2013 i zfilmováno. Tak jaký český komiks nejvíc baví vás? Napište do komentáře, přidejte like, odběr a zase pozící. Adios amigos. Čus.